Markéta a René byli spolužáky na vysoké škole. Byli mladí, plní nadějných vyhlídek do budoucna, nápadů a elánu. A také zamilovaní. Zamilovaní jeden do druhého tak moc, že se už ve třetím ročníku vysoké školy vzali. A ještě během studií se jim narodil prvorozený syn Marek. Jenže po škole přišel všední život a každodenní starosti a nadšená energie se kamsi vytratila. Jejich představy o životě se začaly oddalovat a tak před třemi lety přišlo to, co jednou přijít musel. Rozvod. Zatímco Markétě se dnes příliš nedaří, René je úspěšný podnikatel. Podaří se proto Markétě přimět bývalého manžela, aby na jejich tři děti platil vyšší výživné. Dobrý den. Děkuji, posaďte se, prosím. Zahajují jednání v právní věci žalobkyně Markéty Jahodové, rozené Matoušové, proti žalovanému René Jahodovi o navýšení výživného podle paragrafu 909 a následujících zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Paní žalobkyně, postavte se. Vytrváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu, nebo ji chcete nějak pozměnit či doplnit? Ne, na žalobě trvám. Dobře, děkuji vám, můžete se posadit. Markéta je umělkyně. Vystudovala grafiku a design, ale nikdy se svým oborem vlastně neživila. Několik let byla na mateřské se svými třemi dětmi a až do rozvodu se nechávala živit manželem. Rozvod, který proběhl před třemi lety, jí tak obrátil život na ruby. Bohemská Markéta musela nastoupit do zaměstnání a dnes se horko těžko protlouká životem. Ona si snad myslí, že jsem nějaký milionář, jenže já jsem rád, že jsem rád. Jako svým dětem velmi rád pomůžu, ale jí už nehodlám financovat. Pane žalovaný, postavte se. Jaké je vaše stanovisko? Souhlasíte, nesouhlasíte? Nesouhlasím s žalobou. Tak dobře, děkuji vám, můžete se posadit. René vystudoval architekturu, ale více než umění ho časem začal lákat biznis. Založil velkou stavební firmu a dalo by se říct, že je úspěšný. Firma prosperuje a stále se rozrůstá a René si může ledacos dovolit. Třeba velkou vilu na kraji Prahy. Na dětech mu záleží, udělal by pro ně první poslední, ale s péčí o bývalou ženu už skončil. Jak může být takový sobec? Jak může okrádat svoje děti a jak mám vyžít s tou almužnou, co mi posílá. Přitom za ty tři roky se jeho plat a výnosy ztrojnásobily. Paní doktorko, předneste žalobu. Vážený soude, matka se podanou žalobou domáhá zvýšení výživného na své tři nezletilé děti. Marka narozeného dne 3.4.2006, Adélu narozenou 22.1.2008 a Amálii narozenou dne 22.1.2008. Rodiče nezletilých dětí byli rozvedeni rozsudkem ze dne 11.1.2015, spisová značka 11C293/2014. Poměry nezletilých pro dobu po rozvodu byly upraveny opatrovnickým rozsudkem ze dne 15.11.2014, spisová značka 14NC5982/2014, když nezletilí byly svěřeny do výlučné péče matky a výživné stanoveno ve výši 4000 korun, 3500 korun a 3500 korun. Od posledního rozhodnutí soudu se životní standard matky ovšem snížil a otce naopak zvýšil. Matka dosahuje nižších příjmů vys předložený daňový dokument ve spisu, jelikož změnila zaměstnání a pracuje nyní jako pokladní. Naopak otec nezletilých vlastní prosperující podnik, kterému se nyní ekonomicky daří, a tak otec dosahuje vyšších příjmů. Nezletilí mají právo se podílet na jeho životní úrovni, proto matka požaduje výživné ve výši 8 000 korun, 6 000 korun a 6 000 korun. Děkuji. Tak děkuji vám. Tak, paní Jahodová, postavte se. My jsme slyšeli návrh, máte v tuto chvíli prostor se k tomu vyjádřit. Paní soudkyně, já si prostě myslím, že bývalý manžel by měl na děti platit víc, protože jeho situace se změnila
Jeho firma vydělává, má daleko víc peněz, takže by měl na děti i víc peněz platit. Já prostě mám almužnu a já to všechno nepoplatím. Tak určitě tedy bych potřebovala vědět nějaké konkrétní věci. Máte 3 děti, což jsme tady slyšeli v té žalobě. Kdy jste se rozvedli a jaké byly důvody? My jsme se rozvedli před 3 lety, protože manžel měl milenku. A rozhodl se, že s milenkou prostě začne žít nový život, takže mi nic jiného nezbývalo, museli jsme se rozvíst a 3 děti mi zůstaly na krku, které se musím momentálně starat. A děti byly svěřeny do vaší výhradní péče, ano? Ano, protože manžel se úplně zbláznil do nové milenky, chtěl nový život. Prostě byly mu děti na obtíž, takže vydá děti jednou měsíčně o víkendu. Ale tak to nebylo. Teď by ti byly na obtíž. Já jsem chtěl tehdy tu střídavou péči. Prosím, tebe střídavá péče. Ale ty jsi svěřovala stejně svoji. Prosím tě, děti mají mít jeden domov, jednu rodinu. A jak bys se chtěl o ně starat? No líp než ty. A s tou čkou? Myslíš, že bych chtěla, aby se ta čka starala o naše děti? Nebuď vulgární. Tak, paní Jahodová, já navážu na to, co právě sdělil váš bývalý manžel. Opravdu nemusíte být hrubá, nemusíte se vyjadřovat způsobem, kterým jste to právě udělala. Komunikujte pouze se mnou, zachovejte klid, jinak se nikam nedostanete a oba můžete dostat pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. I výš, ano? Taky se omlouvám, dobře. Mám se. Tak, paní Jahodová, jak jsou staré vaše děti? Nejstaršímu Markovi tomu je 12 a pak máme dvojčata. A to je Adélka a Amálie a těm je 10. Tak když se podívám do spisu, tedy, tak soud stanovil otci vašich dětí před 3 lety výživné, které vycházelo z vašich momentálních tedy finančních možností, jak teda vašich, tak vašeho bývalého muže. Vy tedy tvrdíte, že vaše poměry finanční se zhoršily, naopak vašemu bývalému muži se zlepšily, ano? Ano, přesně tak. Když jsme se rozváděli před 3 lety, tak ta situace peněžní byla tak na stejno. Já jsem měla docela dobrou práci, manžel v tu chvíli začal podnikat, takže dobře, situace se změnila, ano. Dobře, paní Jahodová, z čeho tedy usuzujete vy konkrétně, že tedy bývalému manželovi se daří výrazně lépe finančně? A tak je to vidět, firma mu prosperuje, má spoustu zaměstnanců, tudíž vydělává spoustu peněz. Když se podíváte na tu jeho novou slečinku, tak ta chodí jenom ve značkovém oblečení, takže peněz má jenom hýří. Já oproti němu prostě nemám nic, já mám almužnu. Prosím tě, co tady do toho mícháš, Katku? My už jsme spolu 3 roky rozvedení a tobě to pořád leží v žaludku. Tak proč se vaše ekonomická situace od toho rozvodu výrazně zhoršila? Tak manžel, než od nás odešel, což bylo asi 30 dní před rozvodem, tak já jsem vlastně byla nucena si najít práci. V tu chvíli jsem měla práci dobrou, nic jiného mi nezbývalo, když se na nás najednou vyprdl. A prostě od té doby se to změnilo. V tuhle tu chvíli dělám pouze prodavačku v papírnictví a bohužel prostě už nemám tolik peněz. Ráda bych si upřesnila jednu informaci. Ve chvíli tedy, kdy jste, nebo v době, kdy jste žila současně s vaším ještě tehdy manželem, jste byla ženou v domácnosti? Ano, byla jsem ženou v domácnosti, protože... To znamená, neměla jste svůj vlastní příjem? Neměla jsem svůj vlastní příjem, ne jako v plném slova smyslu, protože, jak jestli víte, 3 děti mít doma, jako není legrace se o ně starat. Takže jsme se s manželi domluvili, že se budu starat o domácnost, o děti a prostě, že do práce začnu chodit, až děti budou větší, až holky dochodí 1. třídu nejlépe, aby mohly chodit i odpoledne do školy. A vlastně jsem chodila jenom občas na nějaké brigády. Ve spise mám uvedeno jako grafička, ano, to souhlasí. Ano, ano. Můj obor je grafička, já jsem vystudovala uměleckou školu, takže... Dobře, děkuji, mně to bude stačit, paní Jahodová, můžete se posadit. Pane doktore, prosím, vaše vyjádření k žalobě. Děkuji. Vážená paní předsedkyně, žalovaný se zvýšením výživného podle žaloby nesouhlasí. Jeho příjmy nejsou v takové výši, jakou si matka představuje, protože obchodní společnost, kterou pan žalovaný vlastní, je sice momentálně na první pohled prosperující, ale současně ve stádiu počátečního rozvoje, což mému mandantovi prozatím nepřineslo takový hospodářský výsledek, který by mu pokryl životní náklady a zároveň přinesl takový osobní zisk, jaký by si paní žalobkyně přála. Žalovaný si své vyživovací povinnosti vždy plnil včas, a to dokonce nad rámec určený soudním rozhodnutím tím, že se s dětmi často stýká, platím kroužky, kupuje dárky, oblečení, jídlo, hradím dovolené a tak dále.
Žalovaný se nikdy nebránil a nebude bránit tomu, aby přispěl dětem v případě potřeby více, než bylo stanoveno rozsudkem, ale je si velmi vědom také následujících dvou skutečností. Za prvé, že v případě, že by se nečekaně dostal do platební neschopnosti, bude s největší pravděpodobností již po 3 měsících kriminalizován pro trestný čin zanedbání povinné výživy bez ohledu na to, co jeho platební neschopnost způsobilo, na co by v konečném důsledku mohli doplatit nejvíce právě děti, pokud by se jejich otec dostal do dluhové spirály. A za druhé, že si prozatím není vědom žádné právní normy, která by zavazovala osobu oprávněnou, tedy v tomto případě paní žalobkyni, ztransparentnit, jak s penězi nezletilých nakládá. Vzhledem k uvedenému navrhujeme, aby bylo výživné ponechané na dosavadní úrovni. A pokud vznikly objektivně vyčíslitelné skutečnosti v životě dětí, které je potřeba zajistit, kromě těch, které teda otec dětí dosud zajišťoval nad rámec svých vyživovacích povinností, ať je žalovaný zavázán k jejich zajištění přímo a v rámci svých skutečných možností, nikoli však prostřednictvím závazné pravidelné platby k rukám matky. Děkuji. Tak děkuji, pane doktore, za velmi podrobné vyjádření k žalobě. Tak, pane Jahodo, prosím, postavte se. V tuto chvíli máte prostor se ke všemu vyjádřit. Paní soudkyně, já samozřejmě nevydělávám miliony. S tou žalobou absolutně nesouhlasím. A tady moje bývalá manželka byla vždycky trošku mimo tu praktickou realitu. Prosím. Ona má úplně mylný představy o tom, kolik vydělávám. Vůbec si to nedovede představit, jak se podniká. Myslí si, že jsem ve vatě, jak mi pořád předhazuje, ale tak to opravdu není. Takže vy jste v době rozvodu již podnikal. To souhlasí? Ano, asi rok před naším rozvodem jsem začal podnikat. Dobře, to znamená, že ta vaše firma vlastně fungovala pouze krátce. Krátce, teprve si získávala klienty a to byly začátky. Tak během těch 3 let se ale ta situace velmi výrazně změnila, což já to mám tedy doloženo ve spise, pane Jahodo. Jako polepšil jsem si, neskrachovali jsme, ale... To znamená, že souhlasíte s tím, že ty příjmy se opravdu zvýšily. Ale to jsou příjmy té firmy, nikoli moje, které by šly mě do kapsy. Tak dobře, takže jak se vám osobně zvýšily příjmy? Samozřejmě mám nějaký rodinný dům, nějaký auto, ale to je všechno na leasing, na hypotéku a v podstatě všechny příjmy, kterými zbývají na normální život, který už není moc, dávám dětem, a to tak, že jim financuju konkrétní záležitosti, jako jsou třeba společný dovolený, zážitkové věci prostě praktické, jako kolo, tablet, počítače v dnešní době a tak dále. Vlastně opakujete, co v tom vyjádření sdělil váš právní zástupce. Určitě vám také váš právní zástupce sdělil to, že ze zákona ty vaše děti mají jaksi právo podílet se na stejné životní úrovni, jakou máte vy. Ale vy já... žijete podle toho, co já mám uvedeno ve spise, ve velkém domě na okraji Prahy. Sdělte soudu, jak žije vaše žena s dětmi. No tak, bývalá žena tedy zdělá. Ano, bývalá, musíme dodat bývalá. Dobře, tak já vám trošku pomůžu v té odpovědi, abychom to urychlili ve 3pokojovém bytě. To mám uvedeno ve spise, to víte, ano? Vím to, ale pane, to je její věc. Pane, nepřipadalo by vám spravedlivější, jak si zvýšit životní úroveň a standard vašich vlastních řeknu dětí? Řeknu to takhle, že já svoji bývalku už prostě nebudu vyživovat a všechny, myslím si, že pro ty děti dělám maximum, jak finančně, tak z hlediska zájmu. Chtěl jsem tehdy tu střídavou péči, aby jsme se o ně střídali. Soud právě to tehdy zrušil. A já v dnešní době, jak jsem už říkal, ty finance dávám zcela na konkrétní věci, přímo jim, ale bývalku živit už nebudu. Ale tady přece nejde vůbec o mě. Tady jde o naše děti a ty peníze nedáváš na mě, dáváš je na děti. A těch peněz je prostě málo. Ty si myslíš, jako že když jim koupíš prostě dovolenou, počítač, tablet, oni potřebují základní věci, víš? Jako třeba prostě oblečení, boty a takovýhle věci. Dobře. Děkuji, soudu to v tuto chvíli. Bude stačit, ale ještě předtím, než předám slovo, tak se zeptám, přemýšlel jste o kompromisu? Probírali jsme to samozřejmě. Já jsem ochotný ji platit více, ale ne tak, aby to odpovídalo jejím nesmyslným představám a prostě nesouhlasím. Dobře, nesouhlasíte s těma konkrétníma částkama, ano, které od vás vaše bývalá žena, matka vašich dětí vyžaduje? Ano, s tím nesouhlasím. Ale k nějakému kompromisu byste byl ochoten přistoupit?
samozřejmě jsem ochotný platit. Tím, že budete nadále fungovat tak, jak fungujete, že děti ošatíte, když k vám přijdou, že jim zařídíte všechno, co potřebují, že je vezmete na dovolené. Ano, ano. Tak dobře, v tuto chvíli mě to opravdu stačí. Paní doktorko, vy máte otázky k panu Jahodovi? Ano, jistě, děkuji. Pane žalovaný, prosím, postavte se. Pane žalovaný, vy se tady snažíte před soudem vzbudit dojem chudáka. Přitom vaše firma má mnoha milionový roční obrat. Vy máte více než slušný měsíční příjem. Vy vlastníte a obýváte vilu na okraji Prahy, jezdíte luxusním autem a vy i vaše žena se oblékáte do značek předních módních tvůrců. Přesto nechcete přispívat vašim dětem více, než je nezbytně nutné. Vám se to nezdá nefér? No, mně se to nefér nezdá. Já jsem říkal, že se o ty děti starám i finančně maximálně. Mají u mě veškerý zázemí, všechno, akorát prostě bývalou manželku, která nikdy nebyla schopná pořádně makat, nechci prosím, financovat, paní doktorko. Co se to dovoluje? Vy tady pořád se ohrazujete tím, že nechcete financovat svoji ženu, ale vy nefinancujete svoji ženu. Ty peníze jsou dány zákonem a soudem a v jejich rukou se chovají tak, ona s nima musí zacházet tak, jako by měla cizí finanční prostředky. Tyto peníze připadají vašim dětem, ano? Přitom vaše děti mají stejné právo se podílet na stejné životní úrovni, jakou máte vy. Samozřejmě, ale myslím si právě, že to jde tou cestou, že se starám o ně přímo a financuji jim konkrétní věci. Co jim financujete? Jak jsem říkal. Jaké konkrétní věci? Spousta dovolených. Dvakrát do měsíce je mám doma. Věci do školy, bez kterých bych už dneska vůbec byly odepsaný, že jo? Tablet, takový ty chytrý telefony, tohle kolo, cokoliv si vzpomenu. Markovi. Ale to není okay, všechno. Holkám zbor. Prosím tě, co bys ještě chtěla? Co bych chtěla? Víc peněz, vyšší alimenty, na základní věci, ne na pane žalovaný, pár drahých věcí a dovolené, to je sice bonus, ale na základní životní potřeby to dětem nestačí. Paní doktorko, myslím si, že mají, ale problém je jinde. Problém je v tom, že bývalá manželka je naprosto nepraktická, nehospodárná. Prosím. Ty jsi ale sprostej. Ta si vůbec neuvědomuje, že vlastně jakoby žiju na dluh, že veškerý peníze dávám do budování firmy a podnikám vlastně proto, až naše děti budou větší, tak aby měli něco do začátku, aby si třeba mohli dovolit dobrý vzdělání a tak dále. Ale ty přemýšlíš ale takhle do budoucna, tak ale oni nikdy nebyla schopná být ani klasický zaměstnanec. Oni jednou budou peníze větší. Teď. To na bude jídlo, pozdě. Na oblečení. Ano. Chápeš to? My se podnikám, tady bavíme ano. O situaci, která je teď. Teď ty peníze vaše děti potřebují. Bavíme se o celé konkrétním finančním návrhu, na který vy prostě nechcete přistoupit. Děkujte pro mě. Nesouhlasím, ano. Tak, děkuji. Než předám slovo vám, pane doktore, tak bych měla pro vás, pane Jahodo, doplňující otázku. Postavte se, vy jste řekl, že platíte hypotéku. Ano. Co kromě hypotéky ještě platíte? Na svoji novou ženu. Vás jsem se neptala, paní Jahodová. Tak to je teda úplná blbost, protože... Jo, blbost? Samozřejmě vědět to asi nemůžeš, ale moje, tedy současná žena, normálně pracuje a... Ale prosím tebe, přispívá, a co ona dělá? Přispívá do našeho rozpočtu. Já jsem se ptala, co ještě kromě té hypotéky platíte? Hovořil jste také o leasingu, pravděpodobně ano, samozřejmě, to auto, auto nemá pouze jedno. Tak nutný jsou dvě, protože prostě organizačně to jinak nejde. A, Teď to říkám, že financuješ tu svoji nádheru a pokud nezbývají peníze na děti. Já ti říkám, že ona normálně pracuje. A prosím tě, co dělá ta tvoje kočička? Moje současná žena tedy píše pro časopisy o módě, takže normálně pracuje. Dobře, takže finančně se na úhodu domácnosti podílíte oba dva. Podílíme se oba dva, ano. Dobře, děkuji. A aby mohla psát, tak ti musíš kupovat ty drahý hadry, že jo? Co je móda, paní Jahodová. Dělám, takže... Paní Jahodová, postavte se. Paní Jahodová, pakliže se budete takto nadále projevovat, tak vám udělím pořádkovou pokutu za nerespektování soudu. Rozuměli jsme si? Ano, omlouvám se. Posadte ale se. Já prostě... Nechci diskutovat, žádné další komentáře mě opravdu nezajímají. Tak, pane doktore, prosím. Děkuji. Pane žalovaný, mě by zajímalo, na základě čeho vy vyvozujete svůj argument, že vaše bývalá manželka, paní žalobkyně, má problém s hospodařením, s finančními prostředky dětí. Mohl byste uvést nějaký příklad nebo něco z minulosti? No, vlastně vždycky to tak bylo. Ve spoustě
prací se s ním museli rozloučit, protože prostě samozřejmě nemakačenko, že jo, a tak dále. Prosím, jakým nemakačenko? Ta domácnost vůbec nefungovala, prostě všechno rozfrcela nehospodárně, ta jako je absolutní finanční negramot, když to tak řeknu. Rozumím. Tohle se nenechám líbit. Dalo by se říct, že paní žalobkyně podle vaší zkušenosti je spíš bohem než člověk do praktického života? No, ano. Já dá jsem se bohem, to tak říct, bohem. Škudlil. Bohem, to je přiléhavý slovo, no. Ano. Takže s těmi, i když jste byli manželé, tak s těmi vašimi společnými prostředky, které jste měli z vašeho pohledu, zacházela nevhodně. Naprosto nevhodně. Naprosto nevhodně, ona prostě neumí šetřit peníze. Hned je rozfrcá. To prostě, není pravda. Kdybych jí dal milionkrát tolik, tak stejně za chvilku bude mít pravda. Holej zadek, abych to řekl slušně. Takže pokud byste přistoupil na žalobu v podobě, v jaké tady zazněla, tak jste přesvědčený o tom, že by se stejně životní úroveň vašich dětí nezvýšila. Naopak by to znamenalo ještě pro vás ještě další požadavky na náklady. Stejně byste musel platit dětem mimo tu částku stanovenou rozsudkem ještě další peníze, tak konec konců vy jste říkal, že jste k tomu i otevřen. Ano. S tím nemáte problém. Mírný navýšení samozřejmě, jak jsem říkal. Rozumím. Protože jinak se o ty děti starám od A do Z, všecko financuju a... Samozřejmě. Dobře, můžete nám ještě jednou přiblížit, jaké konkrétní věci teda vy dětem financujete? Jsou to vlastně všechny věci bokem, jak jsem říkal, spousta dovolených, společných zážitků, praktické věci do školy, na vzdělání a prostě přijde mi to opravdu lepší, efektivnější financovat jim konkrétní věci, než dávat peníze prostě k rukám matky, která by potřebovala možná nějaký kurz finanční gramotnosti a díky čemu se ta rodina taky rozpadla, že jo, protože tam a prostě... A kdo si myslíš, že zachází s penězma, když já jsem s dětma? Kdo si myslíš, že je živý? No právě, že si s nima vůbec nezacházela. Tam jsme byli pořád hlavně, na mizině, doma pořád a prostě jsme si museli něco půjčovat. Pak jsem rozjížděl tu firmu, prostě nespal jsem. Úplně jsi se na nás vykašlal. Je ti jedno, jestli tvoje ne, děti... Ne, nedalo se to už vydržet, víš? Je ti jedno, jestli tvoje děti mají ne. co jíst. Tak to mi jedno není, ale nebudu živit tebe. Není ti to jedno, tak si něco dělej. Já nebudu kupovat dělej. Vilu, jo, když to tak řeknu. Nebudu jí kupovat... Nějaký tady dům. Ale hlavně, že si sobě pořídil obrovskou vilu, obrovský auto. Odpracovanou na dluh, ale. Ano, na dluh. To není tvoje věc. Bral takovýhle dluhy, když máš se starat o děti, máš na ně přispívat. Tak, pane doktore, pokračujte. To je za mě vše, děkuji. Tak, děkuji, pane Jahodo, můžete se posadit. Pane doktore, chcete pokračovat ve výslechu paní Jahodové? Ano, děkuji. Postavte se. Paní žalobkyně, vy jste uvedla, pokud si dobře vzpomínám, že jste do rozvodu nikde nepracovala. Pamatuji si správně? Ano, nepracovala, protože ano. První dítě se nám narodilo už na studiích. Rozumím. A vlastně dvojčata přišly chvíli potom, takže nebylo kdy bych mohla jít pracovat. Dobře, ale když jste se rozváděli, tak dvojčatům bylo 7 let, pokud se nepletu. Takže to znamená, že jste s nimi byla poněkud déle, než byla mateřská. Ano, byla, protože jsme se prostě s manželem domluvili na tom, že prostě s dětmi budu doma, budu se o ně starat, budu se starat o domácnost a do té doby, než prostě vychodí první třídu aspoň. Protože jako není sranda mít 3 děti a starat se o ně. Ano, a do toho jsem dělala do toho, nějakou brigádu. Do tohoto výslechu, pane Jahodo, vy můžete slova své bývalé ženy potvrdit? Vy jste se na tom dohodli? Postavte se. No tak samozřejmě byli jsme částečně domluveni, že já budu rozjíždět tu firmu, že pro ní bude lepší, když zůstane s dětma, protože samozřejmě v práci ji všude nechtěli, ani v jejím původním oboru grafičky a tak dále, protože byla nespolehlivá, chodila pozdě, co prostě to byla vymýšlíš? Flákač. Teď to vůbec není pravda, tohle, co tady povídá. Já pouze potvrzení nebo vyvrácení toho argumentu, který jste právě slyšel, nebo tohoto tvrzení z ústa vaší ženy, že jste se dohodli na tom, že zůstane takovou dlouhou dobu doma. Vy jste, jak si částečně potvrdil, že ve chvíli, kdy jste rozjížděl firmu, jste byli takto dohodnutí. Děkuji, mně to bude stačit. Můžete se posadit. Pane doktore, pokračujte ve výslechu. Děkuji. Paní žalobkyně, vytvořila jste si někdy nějaké slušné pracovní návyky, protože vy jste do práce nastoupila teprve ve chvíli, kdy už vám bylo jasné, že vás manžel dál živit nebude. Máte děti? Ano, ovšem. A jste s nima doma? Ano, byl jsem s nima doma. Nebo je s nima vaše paní? Ne. Já si myslím, že vy vůbec nevíte o tom, jaký to je mít děti a starat se o ně. Kor o dvojčata, víte, co to dá za tak práci? Ono to vypadalo doma podle toho, ta starost. Paní žalobkyně. Aha, celou dobu ti to nevadilo, že si něco neřekl, ne, že je něco špatně.
Paní žalobkyně, já tady především nejsem od toho, abych odpovídal na vaše otázky, ale odpovídám na ně proto, protože opravdu se mě to dotýká osobně a vím, co to je být s dítětem doma a starat se o něj. Nicméně, tady jde o jinou záležitost. Ptám se vás na tu práci z toho důvodu, že za poslední 3 roky jste vystřídala 4 zaměstnání. Zpočátku jste měla slušně placenou práci grafika v nakladatelství ve vašem oboru tedy, ale nyní jste u pokladny v papírnictví. Proč? Proč? Ano. Protože prostě nikdo nechce zaměstnávat matku 3 dětí a ke všemu samoživitelku. Víte, jaký to je, když jsou děti nemocný, jak to chytne jeden od druhýho a jste s nima celý den doma? Kdo si myslíte, že chce zaměstnávat takovou ženskou, která furt jenom volá a prostě musím být dítětem doma, já nemůžu přijít a podobně. Ale no, to není tak jednoduché. To je jedna stránka věci, paní žalobkyně, ale ta druhá stránka je ta, že do zaměstnání chodíte často pozdě, neplníte, co si po vás, co tady po vás zaměstnání požadují, špatně vycházíte se svými kolegy na pracovišti. Tady řešíte moji pracovní morálku. A proto nejste schopna si udržet práci. Já si myslím, že vy si myslíte, paní žalobkyně, pro naše děti. Vy opravdu věříte tomu, že vás váš bývalý manžel bude živit tak, jak za dob manželství? Ale on neživí mě přeci, on živí naše děti. Já se sama o sebe dokážu postarat. Ještě z platu pokladní prostě sama sebe uživím, ale už neuživím další členy. Naše děti a to je přece tvoje povinnost mi pomoct. Já myslím, že dělám maximum a myslím si, to se děje, ano, a myslím si, že se akorát nemlouváš. Ne, jenom říkáš, že děláš protože maximum. Protože prostě kdyby se dělal pořádně maximum, tak pracovat tady nechtělo a já si uvědomuji, že péče o 3 děti je náročná, ale staral jsem se o ně přece ty taky. Ty potom nevíš vůbec nic, a hlavně jediný, co víš, je, jak se postarat o sebe. Nechci tady soudu líčit, jak to u nás doma ta starost vypadala o ty 3 děti. Jak to celý vypadalo? Moc ti to nešlo. Jsi tak sprostý, že to není možné. Respektive moc si zájmu neměla. Tak, pane doktore, máte další možný otázky, tak pokračujte. Děkuji, paní předsedkyně. Já se domnívám, že dál není potřeba. Já bych jen rád poukázal na jednu věc, že tady zaznělo, že osoba oprávněná je povinna se chovat k výživnému nezletilých způsobem, jako by to byl majetek těch dětí. Ale jak už jsem zmínil ve vyjádření k žalobě, nejsme si vědomi mechanismu, který by takovému kroku v osobu oprávněnou jakkoliv zavazoval. To znamená, že výživné na nezletilou osobu rovná se čistý nezdaněný příjem osoby oprávněné. To je za mě vše. Děkuji. Tak děkuji. Paní doktorko, vy máte otázky ke své mandantce? Ano, mám. Prosím, postavte se. Paní žalobkyně, protistrana se tu samozřejmě snaží odvést pozornost od finanční situace pana žalovaného a doslova tady vaří z vody, když se tady pokouší nějak analyzovat důvody, proč jste v takové finanční tísni a proč nemáte vyšší příjmy a tak podobně. Nicméně my se vrátíme k finanční situaci vašeho bývalého muže. Vy nám teď prosím řekněte, kdo je jeho nynější žena? Jeho nynější žena, to je jeho sekretářka, teda momentálně bývalá sekretářka. Opravdu váš manžel se s vámi rozvedl kvůli poměru se svojí sekretářkou? Přesně tak. Když před 3 lety vlastně jsme se rozváděli, tak on měl milenku a byla to jeho sekretářka. On, když založil firmu, tak si slečnu Kačinku přizval, že mu bude dělat sekretářku a zřejmě držela asi papíry. A nejenom to. Nicméně tato dáma už v dnešní době sekretářku v jeho firmě nedělá, je to tak? Ne, nedělá, ona nedělá vůbec nic tuhle tu chvíli. Ona jediný co, tak se nechá vydržovat mým manželem, proto nemá peníze. Takže i pan žalovaný živí? Ano. Jsem řekl, že pracuje. Říkal si, že píše nějaký články o módě. Ano, o módě a proto chodí oblíkaná asi ve všech možných značkách světových, v těch modních návrhářů a prostě tam dává peníze. To je důvod, proč nemá peníze na svoje děti, aby nám přidal. Ano, vážený soude, já na svoji mandantku nemám další otázky, protože myslím, že je zcela zjevné, kam pan žalovaný musí dávat své příjmy, že kromě toho, že musí financovat drahý dům, luxusní auto, tak má ještě náročnou manželku. A nezbývá mu bohužel dostatek prostředků na své vlastní děti, což je velmi smutné. Na ní mi nezbývá dostatek prostředků, pardon. Ty peníze nedáváš mě, dáváš je dětem. Tak už si to konečně uvědom. Myslíte si, že ty děti nemám rád, že mi na nich nezáleží? Asi ne, když že jim nedávám všechno, problém. Co můžu? Tak děkuji vám, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Danu Starcovou, Rozenou Matoušovou.
Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Jsem sestra žalující a bývalá švagrová. Pana žalovaného. Žalovaného, ano. Dobře. Jako příbuzná, blízká příbuzná, určitě víte o jejich situaci mnohé. Co byste soudu k tomu sdělila? Co víte o finančních poměrech sestry? No, tak sestra neměla v životě moc štěstí, protože krátce po škole se hnedka vdávala. Vlastně ze školy odcházela víceméně na mateřskou. Pak už se to točilo celé, že bylo druhé, třetí. No a těch peněz teďka po rozvodu nemá moc ani možnosti, ani možnosti jako výdělku, myslím. To znamená, že si obtížně hledá práci, ano? Určitě, určitě. Vaše sestra má jakési vzdělání, ani na základě toho vzdělání tedy si nedokáže najít práci? Myslím, že vzdělání má dobré, ale v dnešní době kdo vezme samoživitelku matku se třema dětma, že když ji onemocní, tak nemá nikoho, kdo by zastal její roli v práci. Dobře, děkuji, soudu to bude stačit. Paní doktorko, můžete začít s výslechem. Paní svědkyně. Protistrana se zde snaží udělat z vaší sestry osobu, která neumí nakládat s financemi a která si neumí udržet dobré zaměstnání. Přitom je zjevné, že jako matka samoživitelka se třemi dětmi opravdu těžce může najít nějakou dobrou práci. S tím souhlasím, každopádně nemůže najít a nenajde podle mě. Proto dělá v tom papírnictví chvíli nějak po... Před rozvodem měla práci grafičky, která byla i dobře placená, ale bohužel tím rozvodem a dání dětí do péče vlastně matce, tak bohužel to už v dnešní době není tak jednoduché. Ano, myslíte si tedy, že by měl otec její děti více finančně podporovat? 100%. A opravdu mi přijde ostuda, že to musíme řešit u soudu životní ano, úroveň vlastně děti. Ano, zvláště, když jsou děti talentované. Ano, tady jsou talentované všechny tři děti, je to ano, tak? Ano, ano. Všechny tři jsou po matce, víceméně v tom talentu, že starší Marek, ten je sportovně nadaný, hraje na flétnu a holky obě dvě ty zpívají ve sboru a hrají, nebo chodí na balet. Ano, a všichni víme, že rozvoj takhle talentovaných dětí samozřejmě také něco stojí. Tak v dnešní době všechno dražší a dražší a dražší a všechno to se musí holt pokryt. Prostě nepoučuj mě o tom, kolik dneska co stojí. Hmm. Já jsem už tady říkal před soudem, že hradím vlastně všechny jejich aktivity od A do Z. A proč je jejich životní úroveň na bodu, na takovém, na kterém je a tvoje na takovém, na kterém je? Ano, přesně tak. Jejich úroveň je skvělá, ale tady úroveň její není. Žádných konkrétních věcí o tom, co financujete, jsme se od vás tady nedočkali. Nicméně, jak děti rostou, stále se přirozeně zvyšují jejich životní náklady. Když to částka, kterou platí zde pan žalovaný, zůstává už dlouhá léta stále stejná. Vůbec se nezvýšila. A navíc ještě Marek půjde na střední školu, ano, tím se náklady zase zvýší. Ano, a co sestra našla vyloženě krásnou, myslím, že docela by mohl mít slibnou kariéru. Zahraniční soukromou školu uměla. Jo, zahraniční soukromou školu. Se zbláznila, ne? A jako já myslíš, že já to budu platit? No samozřejmě. Jde o tvého syna. Tvůj syn je talentovaný a já si myslím, že ty bys se měl rozhodně podílet na tom, ale kde bude studovat. Tě. Ty jsi to nikdy nikam nedotáhla. Já hlavně doufám, že ty děti... Komu? Hlavně díky doufám, komu? Že ty děti nebudou jednou takový umělci jako ty. To bych teda fakt nerad. A nejseš schopná posoudit, jakou školu. Ale hlavně, že ty jsi schopný absolvovat. To posoudit. Konkrétně na tobě ta škola nezanechala žádný stopy. To je vidět, že ale prosím tebe, nebudeme tady to vůbec nevadilo. Polemizovat o tom, jestli mu nějaká lepší škola poskytne lepší uplatnění, protože ty jsi důkazem, že to tak vždycky tak, být nemusí. Pane, já jsem neměla možnost rozvíjet. Chápeš to? Já navážu na to, co jste právě řekl. Jako otec, ale určitě stojíte o to, aby vaše dítě studovalo na té, dle vašeho úsudku, na té nejlepší škole. Paní soudkyně, samozřejmě, proč ale... Proč rozporujete přání své ženy? Protože je to opět nereálná, absolutně pitomost. Jako, jaká pitomost? Celý, veškerý plány vždycky byla absolutně prakticky nereálná pitomost. Já jsem si kromě toho nevšim, Marek je talentovaný, ale nevšim jsem si, že by měl úplně takový ambice a takový talent, že by mu na to nestačily české školy. Ježíš, a ještě, abyste si všimnul, když s náma nejsi doma. Je možné vyhledat školu adekvátní tedy jakémusi talentu vašeho syna určitě, zde v České republice. Určitě, prostě rozumné částky. Takže ty mu nechci přát, aby měl možnost někam děkuji, to dotáhnout. Paní Jahodová, neptala jsem se vás vůbec ne. Promiňte, ale já když slyším tyhle ty nesmysly, on s náma vůbec není, vůbec neví, co prostě Marek dělá a jak je šikovný, jak mu to jde. A teď tady bude povídat takovýhle bláboli.
Že prostě praxi, postačí škola praxi. Tady. Já jsem vám dala prostor, abyste sdělila to, co jste chtěla sdělit. Stačilo, pane Jahodo, děkuji, můžete se posadit. Paní doktorko, můžete pokračovat ve výslechu. Děkuji. Já myslím, že svědkyně tady dostatečně vylíčila situaci, která v rodině panuje. Moje mandantka samozřejmě jako samoživitelka má opravdu velký problém najít si dobře placenou práci. A finanční situace se u nich doma za dobu 3 let od rozvodu zhoršila a naopak náklady se stále zvyšují. Její děti jsou talentované a jejich talent si myslíme, že je potřeba rozvíjet a finance od druhého rodiče jsou tudíž na místě. Děkuji. Tak děkuji. Pane doktore, máte otázky ke svědkyni? Ano, všem. Děkuji. Paní svědkyně, prosím vás, je v životě vaší sestry nějaký muž, který by s ní sdílel domácnost a pomáhal s finančním zabezpečením? Ne, po rozvodu zůstala sama. Dobře, takže vaše sestra je v současnosti nezadaná, ano? Ano. Dobře. Paní svědkyně, ale fotek na vašem internetovém profilu na sociálních sítích je patrné, že se často ve společnosti vaší sestry vyskytuje jakýsi mladý muž, který se tam vyskytuje pod jménem Luboš Václavík. Co no, tak. No, tak. Jo. Dobře, no, tak chodí spolu. No, výborně. Protože na řadě fotografií se spolu nacházejí docela intimní situace. Já jsem to neřekla, on to přišel sám, já jsem nemůžu lhát před soudem. Sakra, no tak to je skvělý. Nezlob se, ale to... Ona si tady financuje nějakýho zajíčka. A na to mají padnout mý alimenty. Jak? Já nikoho nefinancuju. Já nikoho nefinancuju. To je pouze přítel, a to přece není protizákonné. Paní Jahodová, postavte se. Je pravdou, že udržujete milostný poměr. Poznačila jsem si to s Lubošem Václavíkem. Ano. Je to pravda? Dobře. Děkuji. Ale to přece nemá nic společného s tím, co tady řešíme. Já přece nemusím tady svému bývalému muži říkat, že přece udržuju s někým poměr. Mě nikdo jestli pak on pracuje. Jestli pak pracuje, není to takový flákač jako ty? Nebuď vulgární, nebuď tak sprostej, co si to dovoluješ. Tak děkuji vám, paní Jahodová, můžete se posadit. Já nikoho neživím. On studuje, ne? Tady to je nějaký student, takže ho vydržuješ, nebo? Já nikoho nevydržuju. Se pak nikdo mě neživí. Toho, jako 35 leta, pardon. Tak, pane doktore, je pravdou, že tento Luboš Václavík je studentem? Pokud se nepletu, tak ano. Ano. Dobře. Pokračujte ve výslechu. Děkuji, paní předsedkyně. Já nemám na svědkyni další otázky, jen bych rád ještě připomněl. Měl jsem pocit, že to z kontextu už tak vyplývá, ale je to spíš můj závěr. Mám za to, i můj mandant rovněž, že paní žalobkyně se svým bohemským zaměřením na život a jeho vnímání si za svou situaci může zcela sama. Děkuji. To nemyslíte vážně. A příště si zajdi zalovit někam do důchoďáku, ať máš ještě na přilepšenou důchod. Ty blbečku, do školy. Mlč, no to je prosím tě, mlč. Starej se o tak, svojí krasovinu. Paní Jahodová, postavte se, já vám dám ještě doplňující otázku. Je pravdou tedy, zeptám se konkrétně vás, že pan Václavík je studentem? Ano, on studuje poslední ročník na vysoké škole. Vy mu nějak finančně pomáháte? Jsem tam mu občas něco přispěju, ale to jde i ryze z mých peněz, který si vydělávám, takže... To si myslím, že nemá nic společného s alimentama, který mi můj bývalý muž dává na děti. Dobře, děkuji vám, můžete se posadit. Určitě nevěřím tomu, že by to bylo na úkor dětí. Dobře, děkuji. Strany mé sestry. Děkuji vám, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Děkuji. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědkyni Kateřinu Jahodovou, Rozenou Svirákovou. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Já jsem manželka tady žalovaného a samozřejmě navrhovatelku také znám. Znáte paní Jahodovou, bývalou manželku, ano. Vašeho současného manžela. Zajisté víte, proč tady dnes jsme? Ano, chce zvýšení alimentů, což mi se teda vůbec nelíbí. Nelíbí se vám to? Ne. Tak co byste ráda? Tedy, jako no, ráda. Žena. Jako, myslím si, že platíme dost na děti a každý vlastně druhý víkend s námi tráví čas, platíme jim výlety, různé prostě věci, co potřebují do školy, počítače, tablety. Kromě toho máte tedy hypotéku na dům, ano. Platíte úvěr či leasing na auta.
To souhlasí. Ano, manžel má výdaje i se vším tímhle ctím. Hlavně s tebou, že jo? Prosím tě, Katka, aspoň ty děti vzala za svý, na rozdíl od toho tvýho studentíka. Já si myslím, že prosím tě, o čem Katka normálně pracuje a ty jsi se ještě přibrala čtvrtý dítě, víš? Prosím. Já nebudu financovat tvý čtvrtý dítě. Hlavně ona financuj tady Kačenku. A pracuje. Financuj Kačenku, kupuj drahé oblečení a tvoje děti nebudou mít co jíst, jo? Já si myslím, že mají dost co jíst. Prosím tě, ty radši nemysli. Tak, skončili jste. Nech. Mohli bychom pokračovat. Pardon. Pane doktore, prosím. Děkuji. Děkuji vám, paní svědkyně. Mně to bude stačit. Paní svědkyně, prosím vás, řekněte nám, co všechno váš manžel financuje svým dětem. Platí vlastně veškeré kroužky. Veškeré, co potřebují jakoby navíc, jak už byla zmíněna ta technika, tablety, počítače, výlety do školy, co potřebují, všechno jim koupí. Stejně tak oblečení. Oblečení, ano. Dovolenou, v zimě jezdíme na hory, v létě k moři, všechno financuje. To znamená, mě by zajímalo, setkala jste se někdy s tím, že by váš manžel něco dětem odmítl? Ne, určitě ne. Nikdy. Myslím samozřejmě mimo záležitostí, u kterých jako každý normální rodič jako se zdravou soudností řekne, nezlob se, tohle ti nekoupím. Myslím ty věci, které opravdu děti potřebují. Ano. Vždycky. Vždycky jim koupil to, co potřebovali. Ona jim nekoupila nic. Vždycky a z čeho bych jim to asi kupovala? Tak máš chodit snad do práce. A já chodím do práce. Že nemám úplně super práci, za to bohužel v tuhle chvíli nemůžu. Ale snažím se. Tak na základě toho bude kupovat všechno tatínek? Když tatínek na to má, když může vydržovat tebe, mohl by dát víc peněz. Ale vem si, že my platíme veškeré ty úvěry, hypotéku. Ale auto máme na leasing. Ježišmarja, hlavně nezaplatí. Tak proč si bral takovýhle závazky, když víš, že se má starat o děti a že na ně má platit? Ale ty děti jsou stejně tak jeho jako tvoje. Ano, ale já v tuhle tu chvíli ty peníze nemám, takže by ty peníze měl zajistit tatínek. Ale o tom ty asi nic nevíš, co? Tebe zajímají jenom hadry a co by si se vzala na sebe? Ne, všechno dětem koupíme. Všechno. Jasně, jasně. Hlavně ty, že jo, hlavně ty to kupuješ, nebo to kupuje René. Ale všechno kupuje jenom René, jako ty nekupuješ vůbec. Je to můj manžel. Ty si hřeješ jenom zadek u něj v baráku. Tak, myslím si, že jsme slyšeli dost, nemusíme pokračovat, být svědky tedy vašich rozhovorů. Sejděte se, všechno si sdělte mimo tuto soudní síň v tuto chvíli. Pane doktore, pokračujte. Děkuji, paní předsedkyně. Já bych jenom, už nemám další otázky na svědkyně, jenom bych rád připomněl, že obchodní společnost, kterou můj mandant vlastní, je právní subjekt, takže hrubý obrat, který se tady významně skloňoval protistranou nebo hospodářský výsledek na konci fiskálního roku nerovná se zisk a čistý příjem mého mandanta. Protože navzdory vysokým měsíčním výdajům se ale snaží dětem být maximálně vstříc a dát jim maximum, aby jejich životní úroveň byla co nejvíce podobna té jeho. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji. Paní doktorko, máte otázky ke svědkyni? Ano, děkuji. Paní svědkyně, vy jako manželka žalovaného jste samozřejmě zaujatá. Vy samozřejmě nemáte zájem na tom, aby se navýšilo výživné vašeho pana manžela. Už sama jste tady řekla, že se vám to nelíbí. Je to tak? Já k tomu nevidím důvod. Peníze dostává vše, co by jako jí mělo vystačit na péči o dítě. To, co potřebují navrch, i veškeré ty kroužky, prostě školu v přírodě, všechno platí manžel. Každopádně vaše výpověď se dá napadnout jako zaujatá. Souhlasíte s tím? Ne, nemám ten pocit. Nesouhlasíte. A co byste nám k tomu ještě teda řekla? Jako manžel mám firmu a teď kvůli špatným investicím na tom není úplně nejlépe. Jak na to není nejlépe? Tak to jsme možná nemuseli. Ale... Jak na to není nejlépe? Udělal několik špatných rozhodnutí, špatná investice a ta finanční situace není v aktuální době dobrá. Ale není dobrá? Že by skvrnka na image velkého podnikatele? Tak snad každý může udělat chybu, špatný rozhodnutí. Já tomu rozumím, ale jak jeho finanční situace není v tuto chvíli dobrá? No není dobrá určitě na to, aby se zvýšily alimenty o tolik, o kolik tady žádá. Chcete říct, že váš manžel je na dně v tuto chvíli? Ne. Jeho firma krachuje? To určitě ne, ale jako zvýšení rozhodně nepřipadá v úvahu.
Vstoupím do tohoto výslechu. Pane Jahodo, postavte se. Tak, vyjasníme to. Vy máte ve firmě nějaké velké finanční problémy? Nedá se říct, že velké, ale jak už můj... Je pravdou, že jste jaksi udělal jakési nevhodné finanční investice? Tak samozřejmě člověk se učí, něco tam bylo, že jo? Něco tam nebylo nejlepší. Takže firma... potvrzujete, že jste tedy nevýhodně investoval? Ano. Můžu to přiznat, ale ta firma není v krachu. Nicméně, pokud by se mělo dojít k nějakému kompromisu, o kterém jsme hovořili v předchozích výsleších, stále potvrzujete, že byste byl schopen dojít k nějakému finančnímu kompromisu ve věci vašich dětí. Ano. Dobře. Ano. Děkuji, můžete se posadit. Paní doktorko, máte-li další otázky, prosím. Děkuji, jak sám pan žalovaný řekl, firma není v krachu a to nám v tuto chvíli stačí. Děkuji. Tak, děkuji. Paní svědkyně, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Paní doktorko, nějaké další návrhy na doplnění dokazování? V tuto chvíli ne, děkuji. Děkuji. A vy, pane doktore? Nikoli, děkuji. Tak, děkuji. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. V tuto chvíli dávám prostor pro vaše závěrečné návrhy, paní doktorko. Prosím. Vážený soude, má mandantka samozřejmě stále trvá na navýšení výživného pro své tři děti. Považujeme za prokázané, že finanční situace matky je v tuto chvíli velmi špatná a že se citelně zhoršila a že náklady na zajištění dětí neustále rostou. Proto na žalobě trváme. Děkuji. Tak děkuji, pane doktore. Děkuji. Vážená paní předsedkyně, ačkoliv se obchodní společnost mého mandanta dostala do finančních problémů, jak se na závěr ukázalo, můj mandant opětovně potvrzuje, že je ochoten přistoupit na určitý kompromis a souhlasí s rozumným navýšením výživného na nezletilé děti, tedy nikoli na částku požadovanou paní žalobkyní. Životní poměry mého mandanta totiž skutečně nejsou tak vysoké, jaké by si paní žalobkyně přála, aby byly. Na všem ostatním, co jsme během jednání uvedli, trváme. Děkuji. Tak, děkuji. Paní Jahodová, vy stále trváte na své žalobě? Postavte se. Ano, stále děkuji. Trvám. Můžete se. Samozřejmě mě mrzí raného situace, ale myslím si, že těch pár tisíc navíc ještě zvládne. Tak, děkuji, můžete se posadit. Pane Jahodo, postavte se. Vy stále nesouhlasíte s touto žalobou. Souhlasil bych s nějakým kompromisem, ale ne s těmihle nesmyslnými částkami, takže v téhle podobě s tím nesouhlasíme. Dobře, děkuji vám. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Za prvé. Výživné se nezletilému Markovi Jahodovi, narozenému 3.4.2006, zvyšuje na částku 5 500 korun. Nezletilé Adélce Jahodové, narozené 22.1.2008, se zvyšuje na částku 4 500 korun. A nezletilé Amálii Jahodové, narozené 22.1.2008, se zvyšuje na částku 4 500 korun od měsíce následujícího po nabytí právní moci. Za druhé, žádný z účastníků nemá právo na náhradu nákladů řízení. Jednání je skončeno. Děkuji, můžete odejít. Jo, tak tenhle rozsudek mi za stolik nevadí. Může být ráda, že něco dostala. Paní soudkyně byla rozumná, ale upřímně řečeno, já radši financuju něco konkrétně svým dětem, než abych financoval jejich nezodpovědnou matku, která si z toho pak vydržuje zajíčka. Ale i přesto to považuji za slušný kompromis, tady ten rozsudek. Aspoň, že tak. Myslela jsem si teda, že bude platit víc, jak 3,5, ale každá koruna dobrá. Jenom doufám, že po tom rozsudku bude dětem platit ještě furt to, co jim platil doteďka. René a Markéta byli s výsledkem soudu spokojení. Oba uznali, že handrkovat se o pár stovek nemá valný smysl. Oba chtějí přece to nejlepší pro své děti. A každý proto udělá, co bude v jeho silách. Několik týdnů po soudním řízení se Markéta rozešla se svým mladičkým přítelem, protože pochopila, že ji jen zneužívá a tahá z ní peníze. A René? Ten se zase snaží skrotit svou marnotratnou manželku. Došlo mu, že nejlepší investice jsou investice do budoucnosti dětí. Marek, Adélka i Amálka jsou totiž opravdu nadaní a jejich otec na ně chce být v budoucnu patřičně hrdý.